Tak já si to přerušování navážu s Malcolmem X. Mluvit o Malcolmu X znamená nevyhnutelně mluvit o Nation of Islam, což je organizace, které on 12 let působil, která z něj vlastně udělala bojovníka za lidská práva nebo za americká práva. Nation of Islam byla černá muslimská organizace, která vznikla v roce 1930, kdy ji založil Wallace Park Muhammad, což je taková velmi enigmatická postava. On se vyvořil od někud z prostředí jiných islámských černých skupin a po 4 letech zmizel. Je mnoho teorií, co byl vlastně zač, do jaké míry byl vlastně černochem. Do dneška se vlastně nedošlo k žádné širší shodě, odkud ten daný člověk pocházel, kam směřoval, o co se vlastně snažil. Každopádně po jeho zmizení se vedení Nation of Islam ujal Elijah Poole pod jménem Elijah Muhammad, nebo ctihodný Elijah Muhammad, jak byl titulován příslušníky Nation of Islam, a ten organizaci vedl až do své smrti v roce 75. Malcolm X pocházel z Jihu, jeho otec byl kazatel a následovník Marcuse Garveyho, což byl jeden z významných afroamerických vlastně předchůdců občanská práva. Cílem Marcuse Garveyho bylo vystěhování afroamerického obyvatelstva zpátky do Afriky. Podobný cíl nakonec sledoval Nation of Islam. Malcolmovo dětství bylo poznamenáno americkým rasismem, jeho otec byl zavražděn, jeho rodina byla rozdělena mezi pěstouny, on sám skončil bílé pěstounské rodině a v podstatě jeho matka v důsledku těchto akcí sociální péče skončila doživotně v blázenci, a tohle s sebou tehdy ještě Malcolm Little nesl po celý život, tuhle zkušenost s americkým systémem, který rozboural tu rodinu, která přišla od otce. Malcolm poté mládí prožil v Harlemu, kde se vlastně velmi rychle zapojil do tak jediné oblasti podnikání, kde vládla jakási taká srovnoprávnost, což byl zločin. Malcolm o tom ve své autobiografii slavné mluví jako o hustle, samozřejmě, ať už se jednalo o obchod s kokainem, ilegální hazardní hry, loupeže, krádeže, vším tímhle s tím si Malcolm prošel, a tím mluvil o tom, že ulice Harlemu byla jeho střední škola, jeho univerzitou pak vězení, protože pochopitelně jeho kariéra nevedla na vrchol potravního řetězce. V roce 1946 byl odsouzen na 10letý trest odnětí svobody. Jak poznamenávám, důvodem toho trestu nebyly pouze ty kriminální delikty, ale to, že v té době žil s bílou ženou. A právě ve vězení se skrze příslušníky své rodiny, skrze své bratry a sestry, kteří už v té době konvertovali k Nation of Islam, seznámil s Nation of Islam. Ze začátku se k němu stavil velmi negativně, problémy s autoritami odporoval všemu, nakonec si k němu cestu přece jenom našel. Nation of Islam, jak jsem řekl, byla vlastně americká muslimská skupina, ale s islámem jako takovým neměl nic společného. Samozřejmě Elijah Muhammad neměl takže žádné vzdělání, u Wallace Farda Muhammada je to velmi nejasné. Teologie Nation of Islam a jeho filozofie dějin je opravdu velmi svébytná. Samozřejmě nikdo neměl arabsky, takže Korán nečetli. Co se týče ideologie Nation of Islam, tak je tam vlastně daleko víc znát právě křesťanství, protestantismus. Jeho filozofie dějin spočívá v tom, že prvotní člověk byl černý a k bílé rase došlo následkem řízení jakéhosi šíleného vědce, pana Jakuba, v podstatě experimenty a degenerování černocha na bělocha. Běloši jsou pouze to úspěšní lháři a podvodníci, kteří díky toho jakési vědě, která spočívá ve lhaní, tak dokázali ovládnout celou zemi. Ač celá ta koncepce dějin Nation of Islam může znít poněkud úsměvně,
To, co na ní bylo důležité a to, co pochopitelně oslovilo i Malcolma, ale i Louise Farrakhana, všechny důležité představitelé Nation of Islam, bylo právě to budování toho černého vědomí Black Consciousness, že ty, kteří byli ti nejhorší z nejhorších, ta špína, ve skutečnosti jsou ti opravdoví lidé, jsou ti nejlepší. Že běloši jim pouze upírají místo, které jim patří. Tohle to bylo hrozně důležité a bylo to vlastně něco, co nikdo nikdy neříkal. Kritika, která ze strany Nation of Islam mířila směrem ke křesťanským červeným kazatelům, byla, že křesťanství je pouze bílé náboženství. V celé ikonografii Ježíš je bílý, všichni apoštolé jsou bílí. Nikde tam není jediný černoch. To, co křesťanství učí, je náboženství bílého muže. Nation of Islam učil náboženství černého muže a učil černé hrdosti. Po tom, co byl v roce 1952 Malcolm předčasně propuštěn z vězení, tak se velmi rychle zapojil do aktivit Nation of Islam, stal se nejvýraznějším hlasem černých muslimů, a to natolik úspěšně, že organizace, která v době, kdy on vyšel z vězení, měla vlastně pár stovek, možná tisíc členů, raketově nastoupila a v době, kdy odcházel, tak měla několik desítek tisíc členů. Sice samozřejmě nebyla, rozhodně se nemohla rovnat s popularitou různých křesťanských skupin, ale byla nesmírně silná a vlivná právě v černých getech. Malcolm se nejdříve stal kazatelem v Chicagu, což bylo domovské město Nation of Islam, ale velmi záhy dostal chrám číslo 7, Temple of 7 v Harlemu, který se stal centrem Nation of Islam, a Malcolm byl tak úspěšný, že vyjížděl po svých Spojených státech a zakládal tam nové chrámy. Jeho kariéra v rámci Nation of Islam ale vzala v první polovině 60. let poměrně dost příští konec. Míra vnitřních tenzí je dodnes poměrně dost nejasná, protože pochopitelně, jak Malcolm X ve své autobiografii psané spolu s Alexem Haleym, tak i vyjádření ze strany Elijah Muhammada se asi nedají brát úplně vážně ani z jedné strany. Mluví se o tom, že byl problém v tom, že Elijah Muhammad si myslel, že on sám musí zaplavit svými dětmi zemi, a proto měl mimo manželský styk s několika mladými ženami. Byly tam i tenze z toho obavy, že Malcolm se snaží uchvátit Nation sám pro sebe a stát se sám hlavou černých muslimů. Žárlivosti mezi dalšími vrcholnými představiteli a Malcolmem, který byl skutečně natolik výraznou a nezastupitelnou tváří, že tyto obavy mohly být oprávněné. I když skutečností je, že Malcolm nikdy tuhle ambici neměl a vždycky své projevy v době, kdy byl ještě členem Nation of Islam, začínal slovy Honorable Elijah Muhammad said, Honorable Muhammad teaches us. Vždycky mluvil jen jakožto ústa ctihodného Elijah Muhammada. Nicméně to, co se stalo potom takovou rozbuškou, byl projev, který měl po nedlouho několik týdnů po zavraždění prezidenta Kennedyho. Ten projev je známý právě tou zásadní větou Chicken come home to roost, která ovšem v té řeči samotné nepadla. Tato slovní spojení se odehrávalo až poté, když docházelo k otázkám z publika, a otázka padla samozřejmě na zavraždění prezidenta Kennedyho, co on si o tom myslí. A Malcolm použil právě tuto frázi, kterou bychom asi mohli všichni přeložit, jako jak se dlesa volá, tak se dlesa ozývá, a že americký systém si tohle způsobil sám. To se stalo zdejem roztržky, protože Elijah Muhammad dal kazatelům Nation of Islam zákaz, aby se jakkoliv negativně vyjadřovali o prezidentu Kennedym, vzhledem k tomu, že ne národ miloval, ale že byl oblíbený mezi černou populací. Malcolm tímhle tím svým vyjádřením ten zákaz porušil, a tak byl na 90 dní umlčen, takže bylo mu zakázáno jakékoliv veřejné projevy.
Tenhle ten konflikt pak vedl k tomu, že nakonec došlo k úplné roztržce a v roce 64, tedy Malcolm X, opouští Nation of Islam, ustavuje svoji vlastní organizaci afroamerické jednoty a ustavuje i svůj vlastní chrám, což byla ne chrám, ale mešita, právě v New Yorku. Ve chvíli, kdy se Malcolm rozešel s Nation of Islam, tak začíná i jeho dost dynamická změna v tom, co vlastně hlásal, co tvrdil a za koho mluvil. On sám o tom řekl, že v době, kdy byl člen Nation of Islam, tak byl jenom zombí, která šla tam, kam ho namířili, že nemluvil sám za sebe a že až teprve teď poznává, co je to třeba první islám. On se opravdu viděl velmi dynamicky, prodělal hač, tedy cestu do Meky, kde se setkal s muslimy, kteří nebyli černí. Když se vrátil, tak velmi, velmi empaticky mluvil o tom, že islám je náboženství, které sjednocuje, ta černá výlučnost, kterou hlásal Nation, už není dál jeho ideologií, že je sice černým nacionalistou, ale je ochoten spolupracovat s kýmkoliv, jakékoliv barvy kůže, pokud cílem bude to nastolení rovných práv pro všechny, bez ohledu na barvu vyznání ve Spojených státech. Nation byl totiž opravdu výhradně černou organizací a jeho cílem bylo oddělení, v té separace následoval v jistém smyslu Marcuse Garveyho v té ideji, že by se černí měli vrátit zpátky do Afriky. Když se tedy zabýváme Malcolmem, je trochu paradoxní, že samotný Malcolm, samotné myšlení nebo ideje, které patří Malcolmovi, v podstatě spadají do posledních několika měsíců jeho života. Roztržka s Nation of Islam totiž samozřejmě jeho odchodem neskončila, vyhrotila se až tak, že byl v březnu 65 během svého vystoupení v Audubon Ballroomu v New Yorku zastřelen 17 ranami do hrudníku, přičemž pachateli byli členové Nation of Islam, ale opět jako v případě o 4 roky později zavražděného Martina Luthera Kinga se dodnes spekuluje o míře spoluzodpovědnosti FBI, policie na této akci minimálně ve smyslu, že oni věděli a že ji nezabránili. A vzhledem k tomu, jakým způsobem americké law enforcement agency postupovali třeba o několik let později ve vztahu Černým panterům, tak to určitě není úplně neodůvodněné. Ale to, že Malcolm byl vlastně jako svébytný hlas omezen na několik posledních měsíců, vlastně neumožňuje vytáhnout z něj nějakou systematickou ideologii. On také nebyl systematikem, nebyl ani spisovatelem, byl opravdu řečníkem a to velmi úchvatný. Myslím si, že jedna z nejdůležitějších věcí na Malcolmovi X, která ho právě odlišuje od Martina Luthera Kinga, byl způsob, jakým on promlouval. Martin Luther King měl samozřejmě vysokoškolské vzdělání, byl to teolog, když si čtete nebo posloucháte jeho projevy, má tam platonskou metaforu o jeskyni, mluví tam o literatuře, nic takového u Malcolma nenajdete. Malcolm mluvil jazykem, který byl getu lidem, ke kterým mluvil, lidem nevzdělaným, daleko bližší. On má právě Chicken Come Home to Roost, má ty zvířecí metafory, to asi ta nejslavnější je, když mluví o tom, že konzervativci, že ty američtí rasisti jsou vlci, a že jedna celkem je vlastně lepší, protože vidíte jeho zuby, vidíte, co po vás chce, když to liberálové jsou jako lišky. Liška se na vás usmívá, no, ale přitom chce to samé. No. Chce vás zabít a sežrat. No. Proto je lepší konfrontovat se přímo s těmi tvrdými rasisty, než s těmi liberály. S tím stejným způsobem vlastně kritizoval i na náboženské nebo křesťanské vůdce, hnutí za občanská práva. O jako stříčku Tomovi nebo Uncle Tomink, jako sloveso, to nebylo něco, co obracel
jenom na Martina Luthera Kinga. Podle něj byl Archetom zcela velká šestka organizátorů toho pochodu na Washington a pochod na Washington byl podle něj fraška, protože to začal jako černý pochod, jako pochod nespokojených lidí, ale právě pak se do toho vložili média, politici, Robert Kennedy a v podstatě ukradli to těm nasraným černým chudým lidem z toho jihu, kteří chtěli jít a vyjádřit svoji nespokojenost a udělali z toho šarádu, která měla naplánovanou svoji trasu pochodu od pomníku George Washingtona, pomníku Abrahama Lincolna, tak, aby se to nemohlo střetnout s Kapitolem, aby se to nemohlo střetnout se samotnými centry moci. Na tom stála Malcolmova kritika, stála na tom, že chtěl útočit přímo centra moci, chtěl jít do těch konfrontací přímo. Malcolm nebyl prosazovatelem násilí v tom smyslu, jako jim byly guerrillové organizace nebo organizace městské guerrilly, jako byla Black Liberation Army. V podstatě prosazovatelem násilného odporu nebyla ani Black Panther Party. On mluvil pouze o tom, že násilí je něco, co se směrem k černým lidem to obrací neustále a že oni mají právo na to se bránit. Násilí je něco, co se netýká jenom politických demonstrací, ale týká se tady pokusů o lynče, to neustále šikany, a že v té chvíli, kdy se tohle násilí obrací černým lidem, tak to, oni mají stejné právo se bránit a ústavní právo se bránit stejně jako kdykoliv bílí. Ve chvíli, kdy křesťanští vůdcové hnutí za občanská práva těšili nálady, a tak tomu pro Malcolma bylo, jakoby nabádali oběť násilnění, aby se nebránila svému násilníkovi, nebo oběti vraždy, aby se nebránila svému vrahovi. To byl Malcolmův pohled na násilí. Stejně jako Nation of Islam v podstatě zakazoval násilné projevy, členové Nation of Islam nesměli být zatýkáni, protože to odporovalo velmi silnému morálnímu kódu, který Nation of Islam vyznával. Tohle to následoval Malcolmy po tom, co odešel, nevyzýval k ničemu jinému než k sebeobraně, a když mluvil o násilí, pak říkal, bílí mají své střelecké kluby, proč by je černí nemohli mít také? Jedná se o to samé, podle ústavy jsme tady rovní občané, mějme si své štěrecké kluby a mějme své právo to na to bránit se proti své volnému násilí ze strany bílých nebo i ze strany moci. To, že vlastně oba byli zavražděni ve stejném věku, v 39 letech, oba byli jak Martin Luther King, tak Malcolm X, byli v podstatě zlikvidováni ve chvíli, a to je asi poslední, co řeknu, a myslím si, že to pozorné ve chvíli, kdy asi se začali mluvit o socialismu. Je to moment, který u nich oběma nastal v tom samém věku, jisté rozčarování z toho, kam směřuje boj za občanská práva pro Malcolma, proto byl velmi důležitý ten jeho cesta po Africe pro Martina Luthera Kinga, se právě také ty kontakty s tím knížkem a To, že tedy kapitalismus jakožto systém selhává, že nejde jen o rasismus samotný, ale jde i o ten systém, který umožňuje držet ten rasismus. No. Oba byli zavraženi v době, kdy začali mluvit tímhle tím směrem a možná do značné míry symptomatické.